Hlásíme se vám ze severní věže Přeštického chrámu na nebevzetí Panny Marie v Přešticích, severní věž, což je Přeštická zvonice. Vítám mezi sebou pány inženýra Jiřího Běla, je to přeštický občan, a veleváženého mistra zvonařského pana Petra Rudolfa Manouška. Tak jako prvního u mikrofonu vyspovídám Petra Rudolfa Manouška, je to tedy známý zvonař, který působil na Zbraslavi, je to tak, Petře? Petře, my si určitě nemusíme nadále vykat, můžeme si tykat, protože už se známe doopravdy hromadu let, takže i určitě to bude příjemný rozhovor, jak pro tebe, tak pro mě. Já bych se určitě první otázkou chtěl zeptat. Ty, když jsi sem poprvé vkročil na půdu Přeštického chrámu, kdy to bylo a co jsi tady vlastně v té Přeštické zvonici viděl a v čem se tady vlastně zvony nacházely? Tak já mám vzpomínky na Přeštice skutečně dávné, protože je to Drahnělec, co jsem tady na zvonici kostela byl poprvé. A bylo to z iniciativy pana Mrkvičky, a který mě kontaktoval už v roce 1984. A tehdy já jsem tady udělal první návštěvu, kdy skutečně teda situace se zvony byla doslova tristní. Možná někdo z vás to bude pamatovat, že zvony visely tehdy na ocelových traverzách, měli tady poměrně děsivé zvonicí stroje, pocházející tehdy ještě z příbramského podniku, který instaloval tyhle ty zvonicí stroje velmi necitlivě a zvonům to ubližovalo. A měl jsem tehdy pocit, který mě pan Mrkvička tehdy utvrdil, v tom, že zvony volají o pomoc, že se s nimi něco musí udělat, aby vůbec mohly fungovat. A on byl takovým, dá se říct, nezdolným iniciátorem všech akcí, takže my jsme tehdy měli docela složitosti s rekonstrukcí dílny, nicméně on přesto stále se připomínal, abychom plánovali nějakou rekonstrukci, takže chvilku trvalo, než se udělal nějaký návrh, co s těmi zvony udělat, protože ty jsou samozřejmě všechny historické, byť každý z nich pochází z jiné doby od jiného zvonaře, ale je to svým způsobem takový unikátní soubor, který tady přežil i válečné rekvizice a zachoval se vlastně do těch 80. let, takže bylo v zájmu všech vlastně jak farnosti, tak města ty zvony nějakým způsobem zprovoznit. A my jsme tehdy dělali velmi komplikovaný návrh na restaurování, který musel schválit památková péče, a k tomu vlastnímu restaurování došlo, tuším, že v roce 2000-2001, to bylo bezprostředně předtím, než naši zvonárnu postihla povodeň. Takže i tak si pamatuju vlastně celou tu historii, těch návštěv tady bylo mnoho. A pak jsme vlastně zrestaurovali všechny ty tři zvony, které jsou tady dnes za námi, a už tehdy se projevovaly určité hlasy a snahy o tom doplnit ten soubor zvonů na čtveřici, protože ta zvonová stolice kdysi zvony čtyři měla a to prázdné místo potom doslova volalo, a zase pan Mrkvička byl takovým iniciátorem a stále tlačil na to, že ten zvon by se sem měl vrátit a doplnit tu čtveřici na to. Takže už tehdy v roce 2001, když jsme po restaurování instalovali nové zvonicí stroje od belgické firmy tady, tak už tehdy bylo počítáno s rozšířením na ten čtvrtý zvon a celá ta instalace byla vlastně připravená, takže od té doby to stále čeká a teprve v poslední době, dal se říct po 35 letech, vlastně se ten zvon dočká od toho prvního impulzu. Petře, nechme tedy historii. Já bych se chtěl spíš zaměřit na to nové, co nás tedy v dohledné době čeká, a to tedy nový zvon, a poprosil bych tě tedy o pár slov toho, co vlastně vy tady v té zvonici musíte pro ten nový zvon připravit, kde jste nový zvon odlévali, jakou má váhu, míru a vlastně všechno, co kolem toho bylo potřeba udělat. No tak ladění nového zvonu, stejně jako ve všech ostatních případech, se řídí těmi ostatními zvony, se kterými má být v souře. To znamená, že my jsme potřebovali zjistit přesně, velmi precizně ladění všech tří těchto zvonů existujících, a k tomu vzešla prakticky jediná možnost. Takže pro muzikanty bych uvedl, že to výsledné ladění je soubor čtyř zvonů laděných v molových tercích G, B, Des E, ten nový zvon je laděn na základním tónu E2, jeho spodní průměr je 612 mm a hmotnost 142 kg. Tím je myšleno hmotnost samotného zvonu, nikoli té hlavice a srdce, takže zvon s veškerým příslušenstvím, tak jak bude zavěšen do zvonové stolice, tak váží zhruba asi 165 kg. Bude vybaven stejným zvonicím strojem jako všechny ostatní,
a jeho odlití proběhlo v Holandsku, protože já od roku 2002, kdy mě dílnou prošla povodeň a voda ve výšce 5 metrů zničila veškeré zařízení, tak mě to tehdy znemožnilo pokračovat v práci a navzdory veškerým slibům, které jsem si vyslechl v Čechách, dosud nesplněným, a já nevěřím, že by někdy splněné byly od všech možných institucí, jeden splněný slib byl, nebo respektive nabídka od mých kolegů v holandské zvonárně, což je v podstatě konkurenční firma, která by podle pravidel logiky měla být ráda, že ubude jedna další konkurenční firma, a oni místo toho mě nabídli doslova do písmene nezištně klíče od jejich dílny s tím, že mě povodeň znemožnila práci, tak mohu dokončit zakázky v jejich dílně. A já jsem tedy vlastně v roce 2002 přesídlil do zvonárny v Holandsku a všechny nově odlité zvony od té doby jsou narozené tam. Já využívám jejich zařízení a jejich pracovníky, dá se říct, pokud potřebuji další ruce, a zvony po odlití vozím zase zpátky do Čech. Takže jsou to zvony stále moje, stále s mým jménem mnou podepsané, jenom to místo narození mají trošku daleko, a na stejném místě v holandském městě Astenu se narodil i nový zvon pro Přeštice. Jako dalšího vítáme u kamery pana inženýra Jiřího Běla, toho myslím, že nemusím dlouhosáhle představovat, a jako první otázkou bude to, aby zazpomínal na to, jak to tady vlastně v Přešticích s těmi zvony bylo, a na ty samotné osoby, které se tady o to v podstatě zasloužily. Oprava zvonu navazuje na opravu celkové vizáže nebo podoby Přeštického chrámu, která začala prakticky po revoluci 89, ale byla samozřejmě příprava a bylo skánění jako dodavatele a podobně. Oprava zvonu byla jedna z význačných událostí, která se tady v tom Přeštickém chrámu udála. Potom následovala oprava varhan uvnitř chrámu. A samozřejmě se dostavili i v roce 1992 se dostavili obě dvě věže. Přeštický chrám v té době dostal pěknou, jako krásnou vizáž. A co se týká zvonů, tak bych rád vzpomněl na své velmi dobré přátele, trochu starší, a to zvláště na pana Jana, já řeknu Nepomuckého, Mrkvičku. Honzo Mrkvičko, mého přítele, a dost rád vzpomínám teda na velmi dobrého přítele, který byl dokonce i přítelem mého otce. Byl to pan Ondřej Kvetoň, vynikající elektromontér, elektrikář podobně, který se zajímal hlavně o tu mechaniku, ovládání strů, takže od roku 2001 prakticky, kdy ta se uvedla, tak jsme byli ve spojení s panem Rudolfem Manouškem, a prakticky dost jsme se tady viděli dost často, kdy se dělaly ty práce, takže jsme viděli celkovou revizi o všech těch třech zvonů. Viděli jsme i montáž všech nových závěsů, které šly po těch nepříjemných závěsech železných z té firmy Příbramské. Takže tuhle ty dva pány, který bohužel shodou okolností zemřeli oba dva ve stejném roce. Ondřej Kvetoň v letech, kdy zemřel, mu bylo 94 let, ještě mu to prostě byl člověk jako ve své, myslelo mu to velmi dobře, a byl to člověk, který na pravém místě, tak ten zemřel v dubnu v roce 2016 a v listopadu téhož roku 2016 zemřel i Honza Mrkvička, který byl o něco mladší, a ten zemřel ve svých 89 letech. Pojďme na chvilku mimo minulost, pojďme malinko nahlédnout do současnosti a možná i drobet otevřít okno budoucnosti. Pojďme se zeptat na to, jak to vlastně s tím novým zvonem konkrétně bylo, je a bude. Tak největším iniciátorem odlití a znovu nabití teda nového zvonu byl můj přítel, dlouholetý přítel Honza Mrkvička, který stále toužil, bohužel se toho nedožil, ale stále toužil a velmi intenzivně korespondoval nebo psal si s panem mistrem zvonařským Manouškem a pořád si upřesňovali, co by, jak a kdo, jako bylo. Jo. Chci ještě připomenout, že od roku 2008 je Přeštický chrám, je národní kulturní památka, tudy se snažíme všichni, co tady ještě jsme nebo jsme byli, zachraňovat nebo obnovovat věci, které tady jako v chrámu s chrámem souvisí, to znamená hlavně, ne hlavně, ale zvonice,
oprava varhan. Jo, víme všichni, co tady sedělo, když se dělala celková oprava chrámu do roku 95 a když se dostavovaly věže. Byla to velká událost, kdy prakticky jsme dostavovali význačného samozřejmě architekta baroka Kiliana Ignáceho Dienhofera, který se sice nedožil dostavby těchto věží, ale určitě myslím si, že by nás pochválil. Teda nás ne, ale samozřejmě těch lidí, kteří se odborně na tom jako podíleli. Byl problém zde chybějícího čtvrtého zvonu. Čtvrtého zvonu, který hlavní iniciátor byl Honza Mrkvička, který sám ještě za svého života vložil na konto a blokoval to teda u svých dcer. Věnoval 10 000 korun. A udělal se samozřejmě, seznámili jsme i své přátelé z Německé spolkové republiky, z Dittenau. A v loňském roce, ne 2017, tam vznikla určitá iniciativa a utvořila se sbírka, kde se vybralo 1500 euro, za co se věnovalo na ten nový zvon, který v současné době už je odlitý, hotový a pověsí se toho 18. května letošního roku, teda 2019. Já hrozně moc z tohoto místa děkuji obou pánům. Měli jsme u rozhovoru inženýra Jiřího Běla a mistra zvonařského pana Petra Rudolfa Manouška a chtěli bychom vás všechny pozvat, a to 18. května roku 2019, na slavnostní zavěšení Přeštického zvonu.